Nabrala jsem 37 ok. A teď budu plést v hroubkovým vzorem 6,5 až 7 cm lem. To znamená, že budu plést ve všech řadách, všechna oka jen hladce. Krajové oko upletu taky hladce. Druhou řadu a všechny ostatní pletu stejně až do výše 6,5 až 7 cm. To znamená všechna oka hladce. Upletla jsem lem vroubkovým vzorem 7,5 cm. Teď budeme měnit barvu. Vlna je silnější, takže papučky budou na větší dítě. A pleteme hladce až do konce řady. Hladce až do konce řady a poslední krajové oko také pleteme hladce. Pleteme rubovou stranu všechna oka obratce. Pleteme do konce řady obratce a poslední krajové oko upleteme hladce. V další řadě si budeme práci rozdělovat. Krajové oko sejmu, 18 ok upletu hladce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Zavěsíme si marker. Jednou nahodíme. Jedno oko hladce nahodíme. A zavěsíme druhý marker. Zbývajících 18 ok upleteme zase hladce. A krajové poslední oko taky hladce. Práci si obrátíme.
V hrubové řadě pleteme všechna oka obratce i s nahozením. Krajové oko sejmu a pletu obratce. Marker si přesunu na pravou jehlici, nahozené oko pletu obratce a další nahozené taky obratce. Marker si přendám a pletu až do konce řady obratce. Poslední krajové oko upletu hladce. Lícová strana. Krajové oko sejmu. A pletu hladce. Až do markru. Dopletli jsme k markru, ten přehodíme na pravou jehlici. Nahodíme a upleteme hladce. 1, 2, 3. Zase nahodíme, přesuneme marker a do konce řady pleteme hladce. Poslední krajové oko také upleteme hladce. V další růbové řadě pleteme všechna oka obratce. Krajové sejmu a všechna oka i s nahozenými pletu obratce. Jen poslední krajové oko bude hladce. Dopletu obratce až k markru. Přesunu. Nahozené oko upletu obratce. Obratce. Další nahozené upletu obratce. Marker přesunu. A do konce řady pletu obratce. Jen krajové poslední oko upletu hladce. V další lícové řadě krajové oko sejmu, pletu hladce marker přesuneme, nahodím. Jedna, dvě,
3, 4, 5 hladce. Nahodím, přesunu marker a do konce řady pletu hladce i s krajovým okem. Další řada z rubové strany bude obratce. Krajové oko vždycky sejmu a pletu až do konce řady i s nahozenými očky všechna pletu obratce, jen poslední krajové oko upletu hladce. Další řada z lícové strany, krajové oko sejmu, pletu hladce. Marker přesunu na pravou jehlici, nahodím a pletu 7 oček hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nahodím, přesunu marker a do konce řady pletu hladce. Poslední krajové oko taky hladce. Z rubové strany budou zase všechna oka obratce. Krajové sejmu. A všechna oka i s nahozenými pletu obratce. Jen poslední krajové bude zase hladce. Z lícové řady budeme ještě názovat. Krajové oko sejmu. Pletu hladce. Do markru. Ten přesunu na pravou jehlici, nahodím, 9 oček upletu hladce, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, nahodím, přesunu marker a do konce řady pletu hladce. I poslední krajové oko pletu hladce. Z rubové strany pleteme zase obratce. Takže pleteme obratce, všechna oka i nahození, jen poslední krajové oko pleteme hladce. Jsme v další lícové řadě a pleteme krajové oko sejmu. Pletu hladce až do markru. Marker přesunu na pravou jehlici. A tady máme 11 oček. 5 upleteme obratce. 1, 2, 3, 4, 5. Jednou nahodíme, jedno očko upleteme hladce, znovu nahodíme a 5 zbývajících zase upleteme obratce. 2, 3, 4, 5. Přesuneme marker a do konce řady pleteme hladce.
I poslední krajové oko bude hladce. Na rubové straně budeme plést všechna oka obratce. Krajové sejmu a pletu obratce. Přesunu marker. I tahle očka budu plést obratce. Tři, čtyři, pět. Nahozené oko taky obratce. Obratce, další nahozené obratce. A těchto pět taky obratce. Dvě. Tři. Čtyři, pět. Přesunu marker a znovu pletu obratce. Až do konce řady jen poslední krajové oko upletu hladce. Další lícová řada. Krajové oko sejmu. Pletu hladce. Až do markeru. Ten přesunu a upletu pět oček obratce, jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Teď jednou nahodím a tři očka upletu hladce. Jedna, dvě, tři. Znovu nahodím a pět upletu obratce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Přesunu marker. A do konce řady pletu hladce. I poslední krajové oko bude hladce. V rubové straně krajové sejmu a pletu všechna oka. I ta nahozená obratce. Všechna i s nahozenými pletu obratce. Jen poslední krajové oko pletu hladce. V další lícové řadě krajové oko sejmu a pletu hladce až do markeru. Přesunu. A pletu pět oček obratce. Dvě. Tři. Čtyři, pět. Nahodím pět oček hladce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Nahodím a pět oček obratce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Přesunu marker. A do konce řady pletu hladce. I poslední krajové oko bude hladce. Z rubové strany pleteme obratce, krajové sejmu a všechna oka i s nahozenými pletu obratce.
všechna oka i ta nahozená pletu obratce, jen poslední krajové upletu hladce. Další lícová řada, krajové oko sejmu a pletu hladce až do markru. Přesunu, upletu pět oček obratce, jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Nahodím sedm oček hladce, jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Nahodím a pět oček upletu obratce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Do konce řady už pletu hladce. I poslední krajové oko bude hladce. Z rubové strany pleteme zase všechna oka obratce. Všechna oka obratce, i ta nahozená, jen poslední krajové oko upleteme hladce. V lícové řadě budeme ještě jednou nahazovat. Krajové oko sejmu a pletu hladce až do markru. Pět oček upletu obratce. Čtyři, pět. Nahodím, jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, nahodím a pět oček zase obratce. V další rubové řadě budeme plést všechna oka hladce. Krajové sejmu a pletu všechna oka i s nahozenými hladce. Do konce řady pletu hladce. Upletli jsme řadu hladce a teď ještě upleteme dalších pět řad vroubkovým vzorem, to znamená na lícové i rubové straně budeme plést všechna oka hladce. První krajové vždycky sejmeme a poslední krajové upleteme hladce. Upletli jsme dohromady šest řad hladce. Vychází to asi na centimetr a půl. Tvoří se nám tři drážky obratce. Očka jsem si rozdělila teď na tři díly. Z pravé strany 24, z levé strany 24 a uprostřed 9 oček.
budeme plést krajové oko sejmu a pletu hladce až do markru. Prostředních 9 oček pletu také hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Prostředních 8 oček upletu hladce. A poslední marker můžu zahodit. Poslední a první z levé jehlice z pletu obratce. Obrátím práci. První očko sejmeme a pleteme hladce. Tady máme 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Marker můžeme spustit. A poslední a první očko spleteme hladce. Tak práci obrátíme. První očko zase sejmeme a pleteme hladce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a poslední a první spleteme obratce. Otočíme. První očko spustíme. Pleteme zase hladce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Poslední a první spleteme hladce. Obrátíme. První oko sejmu a pletu hladce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a poslední s prvním spletu obratce. A takhle budu plést, dokud mi na pravé a na levé jehlici nezůstanou 4 očka. Vždycky z lícové strany budu 2 oka splétat obratce a z rubové strany budu 2 oka splétat hladce. Takže teď jsme spletli obratce.
otočíme na rubovou stranu, krajové oko sejmu, pletu hladce, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A protože jsme na rubové straně, tak spleteme poslední a první oko hladce. Tak a tak budeme postupovat, dokud na každé jehlici zleva i zprava nezůstanou 4 očka. Dopletli jsme podešev. Z každé strany nám zůstaly 4 očka. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 a uprostřed 9. První očko sejmu a pletu hladce. 2, 3, 4, 5, 6. Zbývající 3 očka spletu takovým způsobem. 2 očka spletu hladce. 1. Prvním spletu obratce. Z rubové strany první oko sejmu. 1, 2, 3, 4. Dvě očka upletu hladce. A poslední a první taky upletu hladce. První oko sejmu. A pletu hladce. 1, 2, 3. Dvě oka spletu hladce. A 2 obratce. Obratce vždycky splétám na lícové straně. Otočíme. První oko sejmu. 1, 2. Dvě oka spletu hladce. 2 oka taky hladce. Otočím. Sejmu. 2 oka spletu hladce. 2 obratce. Sejmu. 2 oka spletu hladce. 2 taky hladce.
sejmu. Spletu dvě oka hladce. A dvě obratce. Zbyly nám poslední tři očka. Očko přetočím. A všechny tři spletu hladce. Nechám si kousek příze navíc. Na sešití. Teď nám zbývá papučku sešít. A obháčkovat ji dekorativním krajem. Papučky jsou docela hrubé vlny, takže jsou pro větší dítě. Máme tady tři drážky z obrácených oček, tak do té prostřední uháčkujeme ozdobný okraj. Uděláme si očko. A jenom krátké sloupky bez nahazování. Konec nitky tady můžeme tak laskovat. Na zavázání bačkůrky jsem uháčkovala řetízek. Takhle vypadá papučka ze spodní strany a takhle z vrchní.